to nahrávám, takže jsou teďka 22. března s Maruškou Veselou Mučkovou, která je ze Stráně, jsou v Uherském Brodě na nějakém tady školním hřiště. A zeptám se Marušky, Maruško, jak je to u vás s kysaným zelím? S kysaným zelím na Straně je to velice dobré. Dobré, buď konkrétnější, prosím tě. Takže ty říkáš, že tam má každý zele, je to pravda? Ano, je to pravda. Stranáci mají rádi zele tak jak slihovicu. Uh-huh. A ještě k tomu musím dodat, že straňákům se praví na okolí zelaré, takže s tím asi něco budu mít společného. Uh-huh. Myslím si, že v nedělu nechybí na stole zelé a varené rteple. Takže já jsem čul, že straňáci mají výbornou slihovicu, to vím, klobásky teda také. Určitě. Ano, a teďka teda to zelé, vy byste to chceli vyhrát v tom luku, je to 3. dubna tak, v tom luku. Já si myslím, že se nenechají zahambit a že určitě nějakým vzorkem přispěju. No a ty dáš také vzorek? No určitě dám vzorek. A ještě toto, je hodně lidí, kteří k tomu mají takový odpor. Nebudeš myslet, že ta tvrz bude trošku jako aj trochu smrdět, voní. Někomu to smrdí, někomu to voní. Co si myslíš o tom zelí? Je to zelé smrdlavé? Tož určitě to k tomu patří. Tak protože samozřejmě zraje a kvasí, tak to má prostě určité aroma. Tak si myslím, že to prostě musí k tomu patřit a tak to je. A kdo ho má rád, tak mu určitě ten zápach nevadí. No tak já jsem to chtěl říct takto, ono je smradlavé, já jsem to špatně, když to řekl, je smradlavé, ale je určitě... Dobré, co? Výborné. No výborné, zdravé, Maruško. Zdravé, samozřejmě. Zdravé, plné vitaminu. No vitamínu. Samozřejmě, to je všelék. Je to všelék. Ano, já tak. Musím říct, že můj děda má 92 roku a ten zelé miluje. Takže to byla Maruška Veselá, teďka Mučková. Já Marušce děkuju a těším se 3. dubna v Huku. Taky se těšíme. Tak, ahoj. Ahoj.